Máme tady kamaráda Nikolase, ať jeho kamarád teďka promluví k vám. Dobrý, já jsem Milan Štajn a zrovna bych chtěl říct jednu věc. Je mi líto, co se mu stalo včoro. Fakt miloval jsem ho, naučil mě vařit. Vydlal jsem si, ukázal mi, jak je dřít práci. Jako pravý čávo jsme dřeli a kopali jako čuráci lopatou. A normálně jsme chodili podělávat gáče. Ale řeknu jednu věc. Mezi náma, domové a gáčema to bylo dobrý, dokud nedošli Ukrajinci. Jelikož ty Ukrajinci to tady úplně převrátili. Teď s ním mám památku, mám ho v srdci a nikdo mi ho nevrátí. Už ho tady nebudu mít, nebudu s ním spávat, nebude spávat s holkou a já vedle. A mezi tím... A Fede Zora Lipe, já jsem Roma Kepes, se tady kerel. Právně. Není možný, aby jsme se rozstříštěli. My musíme držet všechny v jednotě. Sjednotit se. Sjednotit všechny. Ze všech krajů. Ze všech krajů, aby jsme drželi při sobě, zájemně spolupracovali a komunikovali. Všichni. A zajdem pro vás někam do pánu. Aby jsme opravdu žili všechny v České republice míru, klidu. A pohodě jsme žili. Jak tady řekl Tomáš Čuka, ano, máme vzdělaní studenti, lékaři, doktoři. A chceme dál, aby naše studenti se učili a vzdělávali. Ale nelze nám upírat naše práva. Oni chtějí naše povinnosti, ale upírat naše práva. Naše práva jsou upírána. A my musíme bojovat, prosazovat a opravdu udržet při sobě. Jsem velice smutný z toho, co se nedávno stalo v Teplicích, v Žáci, Chomutově a dneska zase tady Brně. Je to smutný, je to k pláči, máme velký žal. Ale je pravda, jak říkali předřečníci, že nesmíme dávat kolektivní vinu. Kolektivní vinu nesmíme dávat. Udá to jedinec. Ženy, děti, matky, babičky, dědečka, kde zůstanou. Všichni Ukrajinci, dom válčí. Právě! Ano, zdatní muži byste neměli být, to je pravda, ano. Haló, 24. tohle, co jste tady vykládali. To si řekneme tam, na Svobodáku, tady je pěkné místo, 24. čeká vás tam všechny. Haló! Ale tady je to pěkné místo, tady nebudeme rozdělovat, tak to můžete rozdělovat, toto nerozdělujte. Tady jsme všichni jedni a ty sami, tady o to jde, takže to necháme tak. Tu je pěkné místo, ty to víš dobře, takže 24. si přijďte tam a tam si to řekněte všichni. Celá Česká republika, co je to? Tak, lidi, já teďka tady tohle, co tady je, teďka ten pětní akt. Ukončuju to, končím to dneska. Já vám děkuju všem, že jste přišli. A děkujeme i tobě. Děkuju vám všem, lidi, byli jste fajn. Děkuju. Děkuju.